Dobrý den, vážení diváci, vítejte v novém roce. Minulý rok 2015 byl poměrně bohatý na různé novinky a události a proto vás dneska čeká speciální díl, ve kterém si to nejdůležitější shrneme. Pojďme na to. Nejvýznamnější a největší události roku bylo samozřejmě otevření metra Domotova, který se tak po 7 letech stal dalším otevřeným úsekem metra. Přibyly 4 nové stanice Bořislavka, nádraží Veleslavín, Petřiny a nemocnice Motol. A v současnosti tak má pražské metro již 61 stanic. S otevřením metra byly nejprve plánovány veliké změny linkového vedení po celé Praze, které nakonec byly zamítnuty, a tak se realizovaly jen ty nejnutnější v okolí nových stanic. Původní veliké změny by měly nastat v polovině roku 2016. V rámci optimalizací železniční sítě v Praze a okolí se také objevilo několik změn. Probíhaly modernizace 1. a 4. železničního koridoru na okrajích Prahy. Přestože v roce 2014 bylo otevřeno celkem 8 nových zastávek, v roce 2015 jsme se dočkali pouze 2, a to Praha Hlubočepy a Praha Běchovice Střed. Také došlo k posílení nebo prodloužení některých linek S a R třeba do Českého Brodu nebo Kladna Ostrovce a nově byla zaintegrována i oblast Štětí. Zcela byla přestavená stanice Praha Hostivař, kde vznikla 2 nová ostrovní nástupiště s podchodem vedoucím k autobusovým zastávkám. V příštích několika letech by se měla modernizovat i trať do Berouna, Lysé nad Labem a Neratovic a vzniknout několik dalších nových zastávek, například Eden, Zahradní město, Rajská zahrada nebo Vítoň. Bezbariérovost městské hromadné dopravy v Praze je dneska samozřejmostí a i v roce 2015 proběhlo několik opatření, která toto podporují. Ve stanicích metra IP Pavlova, Anděl a Rostyly vznikly nové výtahy a na jaře 2016 by měl být otevřen i výtah na Můstku. Všechny stanice na novém Ačku jsou rovněž plně bezbariérové. Došlo k vyřazení všech kloubových autobusů typu Karosa B741 a ty byly nahrazeny novými kloubovými sorkami, které jsou zcela nízkopodlažní a splňují emisní normu Euro 6. I soukromí autobusoví dopravci neustále pořizují nová nízkopodlažní vozidla. A na konci roku Jaroslav Štěpánek vyřadil poslední pražské karosy B731 a 732. Také začaly být dodávány nové tramvaje Škoda 15. Alfa, které jsou zatím umisťovány do vozovny Motol a od roku 2017 budou umisťovány i na Žižkov a do Strašnic a v budoucnu budou nasazovány na všechny spoje linky 9. Hezké je, že mají konečně Wi-Fi, klimatizaci a neklouzavé sedačky. Proběhly také výrazné rekonstrukce několika tramvajových tratí, při kterých vznikly nejen bezbariérové zastávky, ale také několik nových zastávek společných pro tramvaje a autobusy. I v příštím roce se plánují další obnovy vozových parků dopravců, rekonstrukce tratí a výstavby nových výtahů do stanice, takže se cestující mohou těšit na nová bezbariérová místa. Co se týče zlepšování obsluhy nových oblastí minibusovými linkami, i proto se v roce 2015 něco udělalo. V Praze vznikly 2 nové minibusové linky. První z nich s číslem 146 obsluhuje oblast Starých Hrdlořez a druhá 159 spojuje Čakovice a Myškovice z Kbely, kde navazuje na vlaky do centra. Také začala jezdit minibusová linka 386 spojující Přesletice a Vinoř s vlakem v Satalicích a linka 445 spojující Březovou a Olešku s vlakem ve Vraném nad Vltavou. Naopak linka 294 v centru města byla zrušena a nahrazena jenom částečně, čímž zaniklo několik užitečných spojení. V plánu na příští rok je například zavedení linky spojící Lipence, Dolní Černošice a Kazín a Praha 5 by si přála novou linku na Mrázovku a k Dívčím hradům. Snahou Rapidu spolu se Středočeským krajem je také stále integrovat nové oblasti. V roce 2015 byla zaintegrována oblast Neratovická a Mělnická, kde byly do pražské integrované dopravy zařazeny autobusy i vlaky. Cestující tak mohou na jednu jízdenku cestovat jak po Praze, tak mezi Prahou a Neratovicemi a Mělníkem a také většinou autobusových linek, které v této oblasti jezdí, včetně linek městské hromadné dopravy v těchto městech. V lednu 2016 budou zapojeny linky MHD v Kroupech nad Vltavou a dále se uvažuje o integraci Mělnická a v červenci se počítá s integrací Kladenska, kde je drobný problém, protože se Kladno účastnit nechce. A nakonec nesmíme zapomenout na 140. výročí městské hromadné dopravy v Praze. V roce 2015 probíhalo několik akcí, kterými se toto výročí slavilo. Po celý rok se konaly přednášky v Království železnic na různá témata související s touto událostí a také proběhl veliký autobusový a tramvajový průvod Prahou. Další kulaté výročí bude až za 10 let, tak doufáme, že to taky bude podobně pestré, jak tomu bylo nyní. No a to je vše, přejeme vám mnoho štěstí do nového roku a doufáme, že i v pražské takové dopravě se budou dít jenom dobré věci. Nezapomeňte nás sdílet, lajkovat, odebírat a sledovat a můžete napsat do komentářů, jak se vám tady ten díl líbil. Příště uvidíte zase klasické shrnutí měsíce jako dosud. Mějte se hezky.